Informační válka je součástí hybridního působení. Je to snaha ovládnout informační toky, kontrolovat přísun informací a rozhodovací proces protivníka, ale zároveň zajistit, aby náš proces byl ochráněn a umožnil nám volnost našich aktivit. Z historického pohledu není informační válka novým fenoménem. Mohli jsme to vidět v podstatě od počátku lidstva, spojené s propagandou, například ve starověkém Egyptě. Napoleonské války již zaznamenávaly využití psaného média, novin pro šíření vlastního názoru, vlastních myšlenek. Co je teď nové, tak jsou nové technologie. Moderní technologie, které propojují celý svět v rámci takzvaného internetu. Můžeme vidět použití prvků umělé inteligence a nastupující takzvané deepfakey, které umožňují vytvářet podvrženého obrazu, videí, zvuku a následně z pohledu vojenského využít toto pro vojenské operace. Klasickým příkladem počátek ruské invaze na Ukrajinu a vytvoření podvrženého videa s prezidentem Zelenským, který vyzýval ke složení zbraní a následně vystoupení Ukrajiny z tohoto konfliktu. V praxi existuje řada různých technik, kterými lze ovlivňovat rozhodovací proces nepřítele anebo ovlivňovat veřejné mínění populace. Jedním z těch v minulosti jsme mohli vidět v případu pádu malajského letadla nad ukrajinským územím, kdy informační prostor byl zahlcen nespočtem verzí této události a v podstatě kdokoliv, kdo komunikoval informace z této události, tak byl maximálně zmaten. Na východní Ukrajině u ruské hranice se zřítil dopravní Boeing malajzijských aerolinek. Stroj sestřelila ruská posádka protiraketového systému Buk. Moskva nařčení odmítá. Ukrajina mluví o teroristickém činu. Z odpovědnosti se vzájemně obvinují Moskva a Kyjev. Proruští povstalci maří vyšetřování pádu dopravního letadla na Ukrajině. Povstalci, kteří území ovládají, slibují, že umožní mezinárodní vyšetřování. Místo není nijak zajištěno, nikdo ho nehlídá. Mezi troskami se na těchto polích můžeme volně pohybovat. Velmi využívanou technikou jsou manipulace a trolí farmy například, kdy ten informační prostor je zahlcen fiktivníma identitama, které vytváří pro toho konzumenta pocit, že komunikuje s reálnými uživateli a snaží se mu podsunout nějaké připravené téma, které by měl přijmout za vlastní, i když vlastně to samotné téma ve společnosti vůbec nerezonuje. Další technikou může být například pozměňování obsahu fotografií anebo záměrného a cíleného vystřihávání částí nějakých záběrů a videí, které pak absolutně mění kontext situace a nahrává tomu útočníkovi v dosažení jeho cíle. Velmi používaná technika je taky dehonestování původce informace neboli teda toho zdroje, kdy jednoduše útočník označí nějakou autoritu nebo nějaký médium nebo nějakou organizaci. Útočník se v podstatě snaží ten zdroj pošpinit, snížit jeho reputaci a pověst. My jako armáda se proti dezinformacím, které působí jako proti nám, jako vojákům, snažíme bránit. Máme na to vytvořený program digitální ochrany vojáka, kdy jezdíme skrz celou armádu a vojáky poučujeme, snažíme se rozvíjet u nich kritické myšlení, říkáme jim, jaký možný hrozby, ať už z informačního nebo z kybernetického prostoru, můžou na ně přijít. Tím, jak se technologie rapidně vyvíjí dopředu, tak samozřejmě nás to významně ovlivňuje a musíme na to umět reagovat. Vybíráme si podle toho i personál, který u nás slouží. Potřebujeme lidi s otevřenou myslí, inovativní, kteří jsou schopni se přizpůsobit tady těm moderním trendům, protože to, na co se připravíme dneska, už zítra nemusí vůbec platit.